Ahoj, vítejte u nového videa na kanále české značky Vuch. Já se jmenuji Bára a budu vám tady pravidelně představovat novinky. Vuch je značkou s chrudimi, která na českém trhu působí už čtvrtým rokem, ale svoje pestrobarevné kousky prodává v dalších 6 zemích Evropy. Slovensku, Polsku, Rakousku, Maďarsku, Rumunsku a Španělsku. Synonymem Vuch byly původně kabelky a peněženky, ale postupem času se sortiment rozrostl o další doplňky, jako jsou hodinky, šperky, brýle nebo třeba spací trenýrky. Brzy se můžete těšit na další novinky, třeba dámské oblečení, ale o tom zase někdy příště. Dneska se podíváme na peněženky, batohy a již zmíněné trenýrky. Začnu limitovanou edicí peněženek Splash, které tady na prodejní v Chrudimi a nebo na e-shopu Vuch.cz najdete ve třech barevných variantách. Zajímavostí je, že od každé barvy bylo vyrobeno pouze 259 kusů a vy u každé peněženky najdete nejen dárkovou taštičku, ale také kartičku se sériovým číslem, takže přesně budete vidět, kolikátá byla vyrobená ta vaše. Další novinkou je peněženka Ashley, která je mladší ségrou peněženky Trusten, která byla naprostým bestseller. Ashley je víc elegantní, víc vymakaná a má růžový vnitřek, který krásně kontrastuje s tou černou barvou a stříbrnými doplňky. Po další době přišel Vuch s novými batohy, které mají tak akorát velikost na jednodenní výlet nebo když si je chcete vzít do města místo kabelky. Mají praktickou přední kapsu, nastavitelné ramenní popruhy a jsou vyrobeny z dobrýho materiálu, který se dobře omývá, buď to vodou nebo mídlovou pěnou a rychle schne. Vybírat můžete ze 4 barevných kombinací, takže tam určitě najdete tu svoji, ať chcete něco barevnějšího nebo něco takhle jako jednoduššího právě třeba do toho města. Poslední novinkou jsou dámské trenýrky, které se hodí na spaní nebo třeba na doma, teda pokud tam máte teplo. Objednat je můžete v 16 variantách, nejoblíbenější jsou plameňáci, ale mně se líbí třeba kočky, puntíky nebo hvězdičky. Takže pro dnešek už to bylo všechno a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.